crazy as to be. Like, we, yeah, we set up, satellite, we did the whole mail, got the heat, got info. Jak se řešila na lásku, konečně. Už jsi už nový. Zadu co taky. Co ukáže až ano. Jdeš prostě. Můžu říct, že tohle je jiný. Který je myslím, že originální. A barevnej. Vidíš, že mají maské barevné. Ano. A tady to můžu sunat. Je tady to. Tohle je nějakou barevný, jako co. Ještě to není barevný. Ale co či to může, ne? Tyč mám. Takže teď tohle je už kosy, kospe, už to chodí, ne? Mám tyč, mám ocas. Mám masku, mám už nový verze 2.0. Ne, tohle je tři docela dobrý, že ta maska je skvělá, dá se tady nosit, ale tady vidíte i ze pů. Je půl hra, takže vy tady nevidíte kazelstín na mě, co mi tu. Už já z zmoji tu web kameru. Už to mám na e-booku. Web. Web. Tak jo, tohle by bylo takový, říkáme, krátký. Jo, když jo, už něco víš, já zadím. Čus. Tomorrow is so